Pavle, ty jsi se vrátil do sestavy, do základní sestavy po nějaké době, byť opět na místo krajního obránce. Jak se ti tam vlastně hraje, protože ty jsi stoper? A tak jsem stoper, ale v lize mám přece na mít odehráno už na tom krajním obránci a pro mě jedno, na jakém postu hraju, hlavně že hraju. Vy jste teďka v pondělí sehráli s Plzní. Dá se říct vyrovnaný druhý poločas, určitě v prvním poločase byla Plzeň lepší a to Plzeň je top manšaft u nás. Na základě téhleté zkušenosti, s čím jedete do Hradce Králové? Tak s Plzní jsme první poločas trošku prospali, druhý už byl o nás lepší, ale oni neměli úplně nejlepší zápas, nesehráli tady, který dokážou, ale no, to už je jedno, do Hradce jdeme určitě bodovat a určitě se chceme odpíchnout toho druhého poločasu, který byl z naší strany asi kvalitní. Díky.